Hezký den, dámy a pánové, dnes je úterý 17. prosince a mikrofon vás za společnost X-Trade Broker zdraví Jaroslav Richta. Máme na sebou docela klidný začátek týdne, ta situace, respektive volatilita z konce minulého týdne spojená s tou obchodní dohodou Amerika versus Čína, s Brexitem, respektive s britskými volbami a tak dále, tak ta se začíná trošku uklidňovat. Včera na těch trzích, alespoň v Americe, panoval relativní klid a ty indexy nám sice méně rostly, každopádně a ten range, které se pohybovaly, byl hodně malý. V Evropě pokračoval ten růst, tam ještě jsme trošičku doháněli tu páteční seanci v Spojených státech, každopádně navázali jsme na to i vlastně během té dopolední seance a ty zisky byly o něco větší. Vidíme, že třeba v Británii růst to bude více než 2%, řada těch indexů v Evropě dokázala růst o více než procento nebo téměř o procento. A v podstatě z těch fundamentů samozřejmě trošku rezonuje na trzích i nadále ten optimismus ohledně toho, že ta dohoda mezi Amerikou a Čínou je podepsána ještě oficiálně, tak je více méně hotová, takže to tady docela kvitují. I když samozřejmě je to jenom první krůček, protože ona ta první fáze řeší jenom část věcí, velkou část i dalších cel bude potřeba řešit v té druhé fázi obchodní dohody a tam už ta jednání budou asi mnohem obtížnější. Ale je to rozhodně věc, která těm trhům ulevila, takže S&P 500 3200 dolarů téměř, DAX nějaký 13400 aktuálně a ten optimismus na těch trzích se tím drží. Včera jinak nebyly úplně ideální data zveřejněna v Evropě, byly tam zveřejněny výsledky PMI pro výrobní sektor a sektor služeb z Francie, Německa, z Británie. Víceméně jsme se u těchto čísel dočkali negativního překvapení. Třeba v Británii se ten PMI propadl docela výrazně. A každopádně asi po těch volbách to bude zase trošku veselější toho indexu, takže ten propad asi nemusíme úplně moc řešit. Co je docela zajímavé, tak Libra se nám včera začala trošku vracet zpátky během toho dnešního, během vlastně včerejšího večera. Objevily se zprávy o tom, že Boris Johnson bude chtít vlastně dát do zákona to, že nebude možné vlastně prodloužit tu přechodnou fázi mezi Británií a Evropskou unii, čímž v podstatě by chtěl tlačit na Evropskou unii, aby v tom jednání o nějakém finálním uspořádání více jako pospíchal nebo na ně více naléhat. Možná to trošičku zase otevírá prostor pro nějaké výraznější třecí plochy koncem příštího roku, což Libra trošku pocítila negativně. A samozřejmě máme ještě na to čas nějaký a ta hlavní zpráva je, že ta dohoda, alespoň taková, jako byla podepsána, respektive domluvena, bude schválena, bude si to, že to dobře pomáhá, ale zase Johnson je Johnson a už zase trošičku tlačí na pilu a uvidíme, jestli to bude nebo nějak negativně dole. Ale zatím jsme toho názoru, že celkově ten sentiment na britské libře by mohl být spíše pozitivní. Jinak když se podíváme na ty další měnové páry, tam už se taky ta situace začíná trošičku sklidňovat. Víme, euro dolar 1.1145 aktuálně. Japonec během té včerejší seance dokázal lehce oslabovat na páru s americkým dolarem. Aktuálně nějakých 109,50, no a ty další měny, dá se říct, že se docela drželi, kanadianci se volatilní, ale stabilní, 1,3160, australan na tom byl podobně, novozelanděn také, takže žádné dramatické změny jsme během té včerejší sance na devizovém trhu neregistrovali. Pokud je o drahé kovy, 1,477 dolarů na zlatě, 17 dolarů na stříbře, rovněž poměrně malé změny, no a ještě pohled ropu, která nám postupně roste. Zajímavé, že rostla i včera navzdory těm horším PMIkům z Evropy, aktuálně jaký 65 dolarů a 30 centů za barel severomorského Brentu. Pokud je o tento týden, tak respektive o dnešní sanci, tak zase až tak moc důležitých fundamentů tam mít nebudeme. Takže se asi zase budou znovu řešit hlavně ta politická témata, která začínají ale trošičku podle mého názoru ustupovat, protože část z nich už byla vyřešena do značné míry. Každopádně z těch dnešních fundamentů dnes možná jenom ve Spojených státech ve 14.30 data z amerického trhu práce, jsou to stavební povolenky a nově zahájené stavby. Máme tam dnes ještě výsledky průmyslové produkce ve Spojených státech 15.15, to je víceméně všechno,
z těch zajímavějších výsledků nějaké data se britského trhu práce také mohou být docela zajímavá, ale více fundamentů se nedočkáme, takže počítáme se spíše klidnější sancí bez nějakých výraznějších výkyvů. Zatím to ráno vypadá relativně dobře, v Americe nám futures opatrně rostou, v Evropě v některých případech mírně klesají, v jiných rostou, ale víceméně se držíme kolem nuly, takže žádné dramatické změny zatím neregistrujeme. To je tedy pro dnešek ode mě vše, dámy a pánové. Já děkuji za pozornost, budu vás na našich sociálních sítích, na našem webu a já se budu opět zítra těšit na slyšenou.